Děkuju. Tak já vás taky moc zdravím a vítám vás v novém roce. Doufám, že jste prožili krásné svátky a odpočali jste si a měli jste se moc dobře. A zase se do toho vysmíme od nás. A dneska tady nově zvolený člen výboru kosmologické sekce, inženýr Pavel Ubych, bude mít u nás první přednášku. A bude to pár slov k teorii relativity. Jen se zeptám, kolik je vám let, protože mládeži je to přístupno, takže děkuji za slovo. Asi bych měl v začátek vysvětlit nebo říct, proč se tam dal ten dovětek mládeži přístupno. Traduje se, že Albert Einstein si prohlásil, že taková teorie, které nedokáže porozumět 12-letý kluk, takže za nic nestojí. Takže se podíváme, jestli to platí obecné teorie relativity, jestli se na to podaří teda. Takže tady základní vztah obecné teorie relativity asi všichni znáte. A já bych začal asi zprava doleva, protože vpravo to jsou zdroje, ano. Vpravo jsou zdroje a vlevo potom je křivost. Taky se může říct postaru pole, ale je to křivost. V obecné teorii relativity. Takže první zprava, tady ještě na šipku, aby jsme takhle viděli. První zprava je tenzor energie hybnosti. Jak se k němu dospělo a proč vůbec, co obsahuje a z čeho je vlastně složen tenzor energie hybnosti. Když si vezmete obecně, že potřebujeme o zdroji vědět. Jedna, kolik je ho, to znamená, je to samozřejmě aditivní veličina, takže množství. A potom potřebujeme ještě vidět, co se s tím zdrojem děje, to znamená, jak se pohybuje, jak se hýbe. Takže potřebujeme dvě rovnice. Ta první je zákon zachování hmoty, což je tady ta první, ano. A je to vlastně rovnice kontinuity v klasické fyzice. A potom máme zákon zachování hybnosti. To je ta druhá tady. Z těch rovnic není to moc složité, jsou tam nějaké parciální derivace a tak dál, ale je podstatné si pamatovat to, že vlastně ta první veličina, tady ta, to je vlastně množství hmoty a ta druhá je tok hmoty, ano. My tu hmotu potom samozřejmě převedeme, jsme v relativitě, takže pomocí E rovná se MC na druhou se to převede na energii. Pod hmotností, ano. No. Hmota je charakterizovaná hmotností, takže to asi tak. Takže potom se to převede na energii, takže v tom ta energie, ano. A potom ta hybnost, zase je to v podstatě to samé, tady to je, ale jsou to ještě hustoty, protože my potřebujeme vidět v nějakém objemu, ano, tu hmotnost. Stejně tak jako ta hybnost, to je také v objemu, takže je to hustota hybnosti a to druhé je zase tok hybnosti, ano. Tady je za zmínku stojí si všimnout toho, že v tom toku hybnosti se vyskytuje tlak. A jsou to vlastně dva tlaky. Jeden je vektorový, to znamená, že je to tlak od nějaké kapaliny nebo od nějakého média, od plynu, který proudí nějak. A druhý je skalární, to znamená, že tlak, který zahrnuje celý objem. Typicky tlak plynu, ano. Takže už ale není vůbec žádným překvapením, že vlastně tlak je zdrojem křivosti, ano. To je tady z toho celé jasně vidět. Tak, to jsem si pořádal jakž tak s tenzorem energie hybnosti. A teď ty konstanty. Předtím je nějaká konstanta. Já to vemu s oběma dvěma, ať to máme najednou. Takže ta pravá konstanta, to vlastně těch konstancí až tak moc nemusíme, pokud chceme vědět, mluvit o principech, nemusíme všímat, protože ta pravá konstanta se dostane, když se vlastně přiblížíme z obecné relativity k Newtonově gravitaci, což je tohle. Jo, takže tím vlastně dostaneme přesnou tu pravou konstantu, no a tu levou zase to dostaneme, protože víme nebo chceme, aby pro celou rovnici platil zákon zachování energie. Takže z toho dostaneme tu minus jednu polovinu. Odvozovat to nebudu. Jinak všechno je perfektně matematicky odvozený a můžete se podívat, jestli to přečíst, na serveru aldebaran.cz, kde vlastně profesor Kulhánek tam má jednak skripta a jednak ještě daleko kvalitnější videa na YouTube. Jo. Takže tam je to, pokud máte o to bližší zájem, tak se můžete na to podívat. Tak.
Takže už se dostáváme k levé straně a tam asi nejpodstatnější je tady, což je metrický tenzor. Zase se můžeme ptát, proč metrický tenzor, nebo proč ani tak ne, ale jak se konstruuje, z čeho je složený. Takže když vezmeme obecně, čekejte, tohle to smažu, ať máme trochu místa. Když vezmeme dva body v prostoru, nebo objekty, to je jedno, a chceme znát jejich vzdálenost, tak vždycky to máme v nějakém souřadnicovém systému. Tak klasicky uděláme to, že prostě máme jednu souřadnici, druhou souřadnici a pomocí Pythagorovy věty tady si zjistíme dvě odvěsny a spočítáme Pythagorovu větu. Což ale nejde udělat ani v křivých souřadnicích, ani v křivém časoprostoru. V těch křivých souřadnicích to si ukážeme jednoduše. A je to vlastně, když si vezmeme už jenom klasický polární souřadnice, je jeden bod, tady druhý bod. Že vidíte, oni sice svírají pravý úhel, to je pravda. Ale zatímco ta radiální souřadnice je přímka, tak ta axiální je oblouček. Jo. Takže tam už nemůžeme použít Pythagorovu větu. Z toho důvodu používáme skalární součin vektorů, který pro tohle to funguje a dá se velice dobře použít. Zase ten skalární součin vektorů může být definován různým způsobem. Tady jsem použil vlastně pomocí koeficientů a tady máme bázi, protože vždycky, nebo tady je ten skalární součin složený z vlastně z souřadnicových složek, těch vektorů to jsou tady a potom z báze. A ta báze vlastně už sama o sobě, to je to G alfa beta. To znamená, že ten metrický tenzor přímo. Zase, proč je to tak a proč to tak není, tam se to nějakým způsobem, je to přes inverzní matice mezi sebou provázen, ale to vám tady říkat asi nemá smysl, tam jde jenom o principy. Jo, takže to je ten metrický tenzor, který je tamhle použitý. Ještě u toho metrickému, k tomu metrickému tenzoru, vidíte, že má dva indexy a je zvykem, že vlastně řeckou abecedu používáme tam, kde ten index vlastně zahrnuje čtyři veličiny, to znamená časoprostor. Kdežto latinkou píšeme tam, kde to zahrnuje jenom tři veličiny, čili prostor samotný. Ano. Takže tady to je vlastně, co to je to matice nějaká, tady má čtyři složky, tady taky čtyři složky, abych to nesplet jeden, to je takhle, jeden, dva, tři, čtyři. Jo, čili 16 prvků, ale je symetrická, to znamená, že G alfa beta rovná se G beta alfa. Jo, to znamená, že my potřebujeme jenom diagonálu a ty prvky, co jsou na jedné straně. To znamená, je to 10 nezávislých veličin, z čehož potom nám plyne těch 10 rovnic obecné teorie relativity, ano. A je to samozřejmě matice, že jo? Takže tady bylo G1, 1, 1, 2, 1, 3 a tady zase 2, 1, 2, 2 a tak dále. Takže je to takhle poměrně přímočarý, jednoduchý. Tak a teďkot máme sice metrický tenzor, ale potřebujeme ty křivosti. Jak to uděláme? Postupuje se to, nebo Einstein tak postupoval, ve dvou krocích. Jeden ten krok byl, že se vlastně udělá, a se říkám to trošku zjednodušeně, ale v podstatě se udělá prostorová derivace toho metrického tenzoru a dostaneme, asi jak je všichni znáte, gammy, jako se musím přesně podívat ty indexy, abych to nesplet, i když ono je to trochu jedno, protože ježišmarja, gamma a alfa beta. Protože i když tady to není jedno, pardon, to jsem ještě chtěl říct, u tenzorů by to bylo celkem jedno, protože můžeme libovolně ty indexy přejmenovávat, když je přejmenujeme všude, anebo snižovat a zvyšovat, a zase taky to musíme udělat všude, snižovat, zvyšovat se tady třeba přes metriku. Ale tady u těch gam to nejsou tenzory,
A tady to teda nějakým způsobem takhle vypadá. Ty gamy, možná bych to měl říct od začátku, vlastně ten tenzor, metrický tenzor, ten v klasické fyzice odpovídá rozdílu potenciálu gravitačního pole. Ano? A zdůrazňuji to rozdílu. To znamená to, že taky symetrický. Je jedno, jestli, když mám dva objekty A a B, tak je jedno, jestli ten rozdíl je vždycky stejný. Ať už měřím v A nebo v B, tak ten rozdíl potenciálu mezi nimi je vždycky stejný, proto ta symetrie. Ano? A tady ty gamy, to jsou Christofferovy koeficienty, se jim říká, tak ty jsou taky symetrické, alfa, beta, beta, alfa. A v klasické fyzice vlastně odpovídají buď intenzitě pole, anebo když tomu přihodíme hmotnost, tak je to síla. Ano? Takže, ale z toho ještě pořád nepoznáme, jestli máme křivé souřadnice, anebo křivý časoprostor. To je ta první prostorová derivace. Tady platí právě ta ekvivalence, jak se říká, že to byla jedna z věcí, která Einsteina vlastně vedla k vytvoření té rovnice, princip ekvivalence. Ano. Takže tady to stejně tak může být síla gravitační jako síla setrvačná a vůbec nemáme šanci to poznat v téhle té chvíli. Takže my uděláme další prostorovou derivaci, takže už to bude druhá prostorová derivace podle toho metrického tenzoru a to už je potom Riemannův tenzor. Ano. Všimněte si, má to čtyři indexy, to znamená, ta matice je 4x4x4x4, to znamená 256 složek, ale ten Riemannův tenzor naštěstí má hodně symetrií, takže nakonec se dostaneme na 20 nezávislých složek. Jo. Takže potřebujeme vědět 20 veličin, jaké mají, jestli jsou nulové nebo nenulové. V případě, že jediná z nich těch 20 je nenulová, tak už máme křivý prostor. Pokud jsou všechny nulové, tak je to Minkovského klasický časoprostor. Ještě k tomu Riemannovu tenzoru asi by se dalo říct, že vlastně k němu se dostaneme tak, že děláme paralelní přenos vektorů. To už jste o tom určitě taky slyšeli. Takže když máme nějaké souřadnice pokřivené a B. Takže jednou prostě vektory budeme přenášet po téhle křivce, po druhé po téhle, takhle. A pak uvidíme, jestli je tam nějaký rozdíl. Když tam rozdíl nebude, tak je to nula a je to plochý časoprostor. Když tam rozdíl bude, tak je to křivý. Ano. Takže takovýmhle způsobem se dostaneme k tomu Riemannovu tenzoru. Ale jak jste si všimli, ten Riemannův tenzor má čtyři indexy, kdežto tamhle tenzor, jak tenzor energie hybnosti, tak metrický tenzor má jenom dvě, takže my tady potřebujeme zase dostat jenom dvouindexovou veličinu. Takže ten se zužuje, potom ten Riemannův tenzor na Ricciho tenzor, což je tohle, a zužuje se to, to je zase taková asi matematická věc trochu, že já myslím, že to je takhle, že R alfa beta teda, rovná se R třeba xi alfa xi beta. No, ty xi se prostě vyruší a zůstane tam ten Ricciho tenzor. Ale je pravda, že pokud chceme opravdu zjistit, jestli ta křivost je nebo není, tak to musíme ten Riemannův tenzor celý. Jo? Všech těch 20 složek nezávislých musíme určit. Dneska se to dělá tak, že se pokud známe všechny složky té metriky, tak se to hodí do počítače a on vyhodí jak ty Christofferovy koeficienty, tak ten Riemannův tenzor a hned vidíme, jestli je to křivý nebo ne. Takže v podstatě máme celou tu rovnici, kromě jedné věci, kterou napřed Einstein tam neměl, pak jí tam dal, to víte, o co jde, pak jí asi řekl, to byl největší omyl celého života, to je lambda. Jo, kosmologická konstanta, u které zase to G, alfa, beta, alfa, dvě složky tam musí být, to bez toho nejde. A ta kosmologická konstanta vůbec fyzikálně nevíme, o co jde. V jednu chvíli, nebo možná to ještě si to někdo myslí, že by to mohlo být energie vakua, ale energie vakua, když se porovná vlastně výpočet, jaká by měla být s tím, jaká ta složka je, to lambda, jaké je, nebo lambda,
ta veličina, která se určí vlastně rozpínání z expanze vesmíru, tak je tam rozdíl 120 řádů. Takže já nevím, jak pro koho, pro mě je to prostě mrtvá věc, takže vůbec netušíme, co by to lambda mohlo být, pokud tam to lambda má oprávnění, což taky nevíme na 100% dneska ještě. Jo. Takže já to ještě zopakuji vlastně, co k čemu jako patří z té klasické fyziky, to je dost dobré pro názornost. Takže vydáme metrický tenzor, tak to odpovídá vlastně rozdílu potenciálu. Potom jsme tam měli ty gamy, to bylo, myslím, že tady bylo gamma, alfa, beta. Tak to odpovídá síle, vlastně bych měl, nebo a intenzitě, že jo, síle plus hmotnost, a tady, když přidáme hmotnost, tak máme potenciální energii. No a potom tam máme Riemannův tenzor, beta, gamma, delta, a to odpovídá slapům, jo. To už nevím, jak bych ho označil, ale písmenem. A to jsou slapy prostě. Takže ani z té síly nepoznáme, jestli je prostor křivý nebo rovný, ale musí to být až ty slapy. Jo, to znamená, že druhá metrická derivace toho vlastně tenzoru, té metrického tenzoru. Tak. Já myslím, že bych asi tuhle tu chvíli skončil s tím. A jestli jsou nějaké dotazy, tak bych prosil. Tak ho děkujeme. Děkuji, taky. Taky se má někdo dotaz? No. Takový dotaz víceméně proto, že by to nikdy nebylo úplně jasné. Na pravé straně Einsteinových rovnic máme zdroje, ano, co jste říkal. To znamená hmotná tělesa, látku, fyzikální pole, dejme tomu elektromagnetické pole a tak dále. Tlak, jak jsem říkal. No dobře, ale to jsou veličiny, ale já mám teďka na mysli prostě materiální objekty, to znamená látky, látkový, prostě, který mají nenulovou hmotnost, a elektromagnetické pole. Ano. Pole váku a prostě všechno tohle, co, to jsou teda jako zdroje. To jsou zdroje. Které ovlivňují prostoročas. Zakřivují. Zakřivují prostě, čili na té levé straně je vlastně prostoročas. Ano? Ano. Pane inženýr, říkám to tak správně. Zakřivený, tam, pardon, není tam prostoročas, tam je křivost časoprostoru nebo prostoročasu. Dobře, tak zakřivený křivost, prostoročasu, no. Jo? A teďka mi jde o to, jestli na té pravé straně k těm zdrojům patří také gravitační pole, protože gravitační pole, takhle, může existovat gravitační pole bez materiálních objektů, bez látkových objektů, může. Máme nakonec gravitační vlny, že jo, a tam prostě nemáme žádný. Takhle, jestli se ptáte na to, jestli někde v prostoru může existovat, mohou existovat gravitační vlny, tak samozřejmě ano. Jo, ale gravitace obecně, pokud by vůbec nebyla žádná hmotnost, energie, žádný tlak, nic takového, tak jako existovat asi těžko může. Jo, to... Mě jde totiž o to, teďka jsem v nějaké literatuře a teď se to hodně řešilo, kde se právě v důsledku toho, že se objevily gravitační vlny, tak se to interpretuje dvojím způsobem, že ty gravitační vlny jsou zčeření, nebo jak ripple se to nazývá. Je to jako zčeření časoprostoru, no. A nebo jestli jsou to vlny gravitačního pole, jako asi elektromagnetické. Ne, to je, myslím, jenom nedorozumění trošku v tom, jak se to podává, protože v podstatě elektromagnetické pole a tak dále se používá v teorii elektromagnetického pole a vůbec ve všech kvantových vlastně teoriích polí, kdežto tady ta teorie gravitace je konstruovaná jinak a prostě podle té teorie gravitace, čili obecné teorie relativity, je to křivost. Jo? Ale může být, když se to srovnává, tak v podstatě nemusí v tom být až na kvantitu a nějaké a vlastnosti, tak tyhle ty dva pojmy můžou být rovnocenné. Jako, jo? To...
Jestli to vezme hodně obecně. Jestli gravitační pole, protože jsme se učili, gravitační pole má nějakou intenzitu a tak dále, že jo. Jestli gravitační pole je totéž, co prostoročas. Jestli po fyzikální stránce je to totéž, ale je, trošku mi tam falíruje ta skutečnost, že gravitační pole, jemu se přisuzuje energie, ale prostoročasu se podle mě energie nepřisuzuje, prostoročas nemá energie. Takhle, tam je to možný k tomu dotazu přistoupit různých hledisek. Jo. Říkáte, že třeba prostoročas nemá energii, pokud by byla ta energie vákuo, tak se to dá označit asi jako za energii prostoročasu, jo. To nevím. Ale to je takový trošku o tom, jak co nazveme a co s tím uděláme. Ale na druhou stranu... Mně nejde o názvy, mně jde o fyzikální podstatu, jestli jsou to dvě různé věci. Jestli prostoročas a gravitační pole jsou dvě různé věci. Jo? Jsou to dvě různé věci. To gravitační pole je vlastně křivost, teď budeme správně říkat, je to křivost toho prostoročasu. Jo? Takže není to prostoročas, je to jeho křivost. Nakřivení. A křivost má energii teda? Křivost, ano. Má energii. Jo, a ještě jedna věc, když jsme u těch pojmů, a co to je vlastně prostoročas, narazil jste na jednu věc, která mě osobně jako trochu vadí, že vlastně z Freemanova řešení tady těch rovnic, který je teda pro homogenní vesmír bez tlaku, tak vlastně vychází nějaký člen, který je tam nějaká konstanta, a, nebo konstanta, no je tam takzvané A, což je nějaký akcelerační parametr, se může nazvat, ale o to by nešlo, to ještě všechno v pořádku. Ale dnes se třeba, když se používá, nebo když se říká, že existuje takzvaná kosmologický červený posuv, tak se uvažuje o tom, že vlastně ten prostoročas jakoby, zase těžko představit, jakoby unáší kupy galaxií, které se tím vlastně rozpínají, a to znamená, že mezi nimi jednak není klasický posuv, který by byl vzniknul rychlostí jejich vzájemnou, a jednak vlastně se mohou rozpínat libovolnou rychlostí. Jo. Ale to už ten prostoročas, podle mého teda osobního názoru, staví do formy jako něco podobného jako éter. Jo, protože jaká interakce by byla mezi tím prostoročasem a těmi kupama galaxií, které by měl zároveň unášet. Jo? A potom druhá věc, když se opravdu počítá z nějakých integrálů, když se počítá ten kosmologický rudý posuv, takže tam se počítá, že vlastně ty galaxie nebo ty kupy galaxií se od sebe nevzdalují. Protože kdyby se vzdalovaly, kdyby ten začátek signálu, když se vyšle a konec signálu, už zase těch tu galaxie o kousek dál, tak už by žádný kosmologický posuv prostě nebyl. Integrály by se tam se musí nějak odečíst, ale integrály by se neodečetly a prostě dostali bychom nesmysl. Jo. Nešlo by to spočítat. Takže podle mého názoru, to říkám, to je osobní jenom názor, tak už mi to připadá jako téměř jako světelný éter, i když s jinými vlastnostmi samozřejmě. Jo. Ale to je jenom názor. Jak mluvíte, jak jsem si vzpomněl, ještě se vám neřekl o tom nic tady o tom členu, to je skalární křivost, ale to už jenom pár slovy. Je to zase zúženina, tady ještě z toho Richeho tenzoru podobným způsobem to zúžíme na tu skalární křivost. Jo. Takže to už je bez indexů a vlastně jsou situace, kdy to jde dobře použít, skalární křivost. Tady vidíte, je použitá ta Richeho, ale pokud chcete opravdu znát, jestli je to křivý nebo ne, musíte ten Riemannův tenzor spočítat, všechny jeho složky. Tak ještě nějaký dotaz? Máš tu dotaz? Ještě dotaz k té lambdě. Ano. Za tom otazník a vlastně jako víceméně je to diskuze nebo něco, ale nevysvětluje ta lambda právě v poslední době, jak se pořád hovoří o té více hmoty, která je, kterou nevidíme a tak dále, nevysvětluje ta lambda? Tam by to šlo případně o takzvanou temnou energii, ne hmotu, jo, o temnou energii, ale jak říkám, to je ve hvězdách, vůbec nevíme, co to je ta temná energie. Uvažuje se o tom, že by to mohlo být představováno tou lambdou, což je docela možný, ale zase ještě nevíme, co je pokud to tak je, co je ta lambda, protože ta energie vákua, já nevím, rozdíl experimentu oproti teorii o 120 řádů mi přijde jako dost ubíjející pro ten představu. Ale třeba se pletu, třeba to tak je, já nevím. Mě ještě tam zaujíval dotaz, prosím.
Já jsem se chtěl zeptat, jestli těch, jak je těch 10 složek té rovnice, jestli ty složky můžou mít nějaký fyzikální význam. Ten fyzikální význam, můžeme si to představit právě jako to delta phi, čili rozdíl potenciálu, jo, když jsme v klasické fyzice. Nebo jinak, já nevím, možná, že vám tady pan doktor Wagner řekne něco k tomu blíž, ale nevím, jakým způsobem by se to dalo interpretovat ještě dál. Je to samozřejmě, mluvil jsem vlastně, že to je ta báze, pokud máme ten vektor, skalární součin dvou vektorů, jo, tak ta báze z toho, to je vlastně ta metrika, ale nevím, co jinak, ještě k tomu bych nic jiného říct nedokážu. No. Já to nechci nějak zdržovat, ale tady jste diskutoval nedávno takový problém. My víme, že elektronické pole nebo elektronický signál se šíří v vedáku v inerciálním systému rychlostí. Je to rychlost světla, těch 300 000 km za sekundu. A diskutovalo se tady, jakou, protože tam nemáme C v těch Einsteinových rovnicích, čili tam máme vlastně rychlost světla, a jakou rychlostí se teda šíří, nechci říct signál, ale prostě jakou rychlostí se šíří gravitační pole. Když si projdete... Jestli je to teda taky stejná rychlost... Měla by to být stejná, taky C. Gravitační vlny. Myslíme, že gravitační pole a... Vlny. Gravitační pole a prostoročas je v podstatě fyzikálně totéž. Ne, není. Ale když jste mluvil, že je to křivost, tak křivost se šíří nějakou rychlost. Změny křivosti, což je... Úplně fyzikální paradox. Ano. To není. Změny křivosti, což jsou gravitační vlny, se šíří rychlostí světla. A z nějaké ty rovnice jde odvodit. Jo? A to už, ale to je jedna věc. A druhá věc je, to právě jsou změny křivosti. Jo? Ale když si vezmete jako gravitační pole, který působí jeden objekt na druhý, který se jsou vůči sobě třeba v klidu, tam jde zase o virtuální částice. Jo? A to, pane doktore, kdybyste možná k tomu něco taky řekl, jestli budete chtít, tam ty virtuální částice vlastně mají průměrnou hmotnost, nebo hmotnost, no samozřejmě hmotnost, ale nulovou, jo? Tam je to trošku, nebo energii průměrnou i nulovou. Takže to je trošku něco jiného než gravitační vlny, ale jako nedokážu posoudit, jestli by někdo dokázal říct, co jsem četl, tak dneska se to posuzuje, že je to taky rychlost světla, ale vzhledem k tomu, že to jsou virtuální částice, obdoba jako elektromagnetický, nebo elektromagnetismus, to už jsou zase vlny, ale při statické elektrické pole třeba, jsou taky virtuální částice, tak jestli ty jako se šíří rychlostí světla nebo ne, to jako já nedokážu říct. No ne, tam podle mě zase, já nejsem expert ani na obecnou relativitu, ale tam je základní problém jako diskutovat tyhle dvě témata, protože v podstatě virtuální částice a všechno tohleto je věc kvantové fyziky. A dokonce popisu kvantové fyziky, protože si myslím, že alespoň já jako si nedokážu tvrdit, jestli to jsou opravdu reální něco takového, co existuje, protože ono až a priori se říká, že v podstatě nejsou pozorovatelným efektům, který můžeme popsat, ale v podstatě do jistý míry je to prostředek toho popisu. To je jedna věc, to je, když opravdu máme kvantovou teorii pole a všechny tyhle věci. Ovšem, obecná teorie relativity je nekvantová a kvantovou teorii gravitace nemáme, takže pochopitelně my můžeme mluvit o tom, že třeba ponesou ty gravitony a jsou tam tyhle ty kvantové částice a mají potom ty vlastnosti jako ty virtuální částice, ale jako nedokážeme to spojit tady s tímhle s tím popisem. No, kdybychom to dokázali, tak dostali Nobelovu cenu a máme kvantovou gravitaci, ale... Takže tohle stav, jako tam by byl velice opatrný a jako prostě bych se to... Je pravda, že už nějakých řekněme 80 let jako tehdy ty snahy zatím jsou marný, jo, spojit tu gravitaci nebo OTR, obecnou teorii relativity s vlastně s kvantovým světem. Jo, to.
dotazy? Můžu ještě mít malý tak dotaz. Poslední. Mě prostě pořád hloubá a to je jako, že to velký otazník je, jestli ta teorie relativity platila vždy. Platí to v čase pořád? Platilo? Platí a bude platit? Protože, moje uvaha, při vzniku vesmíru byl vesmír tak strašně malinký, jo, že byl menší než, než jakákoliv částice. Takže vlastně, jak by to řekl, tam nebylo co, z té relativity tam nic nezbylo. Takže tam neplatilo vlastně, jak to mám nazvat, kdy začala platit ta teorie? No, je to v podstatě to, o čem tady mluvil pan doktor Wagner, nemáme kvantovou gravitaci, takže nevíme. Jo. Ale je fakt, že v gravitaci jsou tam samozřejmě, když se dospěje takhle extrapolací zpátky třeba v čase, nebo i řekněme v těch černých dírách, tak se dostáváme k singularitám. A jako dobrá fyzikální teorie by asi singularity obsahovat neměla. Jo. Čili z toho proto si myslíme, že to určitě nějak kvantově bude, ale nevíme jak. Jo. To... No, existuje Hawkingův Penrose teorem, nebo jsou dva nebo tři dokonce, který říká, že obecná teorie relativity má v sobě přímo geneticky zabudovanou singularitu. Jistě, tam, když půjdete jednoduchou extrapolací prostě třeba na nulový na bod, jo, o nulových rozměrech, tak se dostanete na nekonečné, jako jo, křivostí a vším dalším. Takže to jako, víme, že to takhle být asi pravděpodobně, nebo skoro určitě není, a potřebovali bychom tu kvantovku, ale kvantovou gravitaci opravdu nemáme. No. Já bych to možná doplnil prostě, možná i v principu každá teorie jako bude mít nějaké limity, které se budou jako posunovat, ale tady je třeba říct, že stejně jako standardní model, který předpokládá s bodovými částicemi, což víme, že nemůže být pravda, tak má ty limity, tak tady prostě je zabudováno a priori v té teorii, že má své limity. A jedině, když řekněme to gravitační pole klesne na v podstatě ta křivost nebude tak velká jako něco, tak můžeme stejně jako v tom standardním modelu, jestliže teda v tom řekněme standardním kosmologickém modelu, tak ten standardní model hmoty a interakcí může začít až v okamžiku, kdy v podstatě je to ne zas tak úplně mnoho řádů od toho bodu, který dosáhneme na LHC, protože tam máme tu fyziku ověřenou, a tam víme, že to funguje a víme zároveň, že jako úplná extrapolace k řešení nevede. Jo? Nebo prostě má tu singularitu, což není nic jiného, než známka, že ta teorie má své limity a my se dostáváme za to limity. A u té obecní relativity to je úplně to samé. Přesně tak. Děkuji za doplnění a budeme se krátit. Děkuji. Nás zase vystišíme. Jo, to přesně.